Po minulém videjku mi bylo řečeno, že jsem naprostej dement, proč jsem sakra neudělal úvod s tím, že si složím papírovou lodičku. A tak dneska na začátek si složíme hezky papírovou lodičku, kterou můžu samozřejmě někam hodit do vody a nechat jí prostě plout. Jenže víte, co je největší problém? já už si nepamatuju z dětství, jak se to sakra skládá. Aha, takže pěkný návodíček jsem si našel, krása. To bude porod z tohoto, počkej, já to tady musím nějak udělat, ty vel. Wait, je třeba vůbec teď nevenej. Tak to si už vůbec nepamatuju, že bych někdy dělal, vtf. První část bych nějak jako žerálně měl. Kámo, to je štres. Kámo, já prostě jsem nikdy na to origami, nebo jak se tomu vlastně říká, jsem nikdy v životě nebyl. To prostě, já jsem na to byl úplně totálně mimo vždycky. Něco jsem tam jako přehnul. Počkej, já jsem to složil úplně, kámo, úplně totálně divně. Na tom obrázku je tam něco udělaný, že máš tady mít džouru a já tam žádnou džouru nemám. Počkej, já teď bez pelet, bro, to fakt mám blbě. Já jsem to udělal úplně totálně jinak, než to na tom obrázku je. Já to chápu, já už to chápu. Já jsem to, lidi, udělal fakt úplně obráceně. Já jsem to fakt udělal úplně totálně obráceně. Já jsem to dělal tady z té strany a to mám dělat z té druhé strany. No to, ježišmarjan. Já a nějaký skládačky, lidi, no to prostě to je to nejlepší, co můžete mít, no. Slož si lodičku, lol, bude to jednoduchý, lol. To vidím, jak je to jednoduchý, boha. Hej, ale prostě, kámo, jak to? Já jsem to zase tady otočil a stejně to nejde, jak je tohleto možný? Prostě stejně tam ta děura v tom není. Hej, bez zesrady už si připadám jak retard, protože jako nevím, jako v čem je problém. Fajn, kámo, jo, mám lodičku, yes. A co s tou lodičkou teda, nebo lodičkou, to vypadá spíš jak čepička tohleto, co s tím mám teď dělat? Jasně, tady to takhle přehnu. Teda nechci nic říkat, ale přijde mi, že to mám úplně totálně jako jinak, než bych to měl mít, ale nevadí, jako nikoho to nezajímá. OK, něco jsem tady takhle udělal, ale teda nechci nic říkat, jako co teď mám sakra dělat? Jak mám, kámo, z tohoto sakra udělat nějakou lodičku, když to tam na tom není vidět? Počkej, možná, ne, tohoto vím, že byl největší problém vždycky pro mě. Kámo, já mám lodičku, teda sice vidíte tady tohoto malinkatý, počkej, vy to tam ani nevidíte. Tady to malinkatý, to má být to ve prostřed, jo, a nechci nic říkat, ale ono to není skoro vůbec vidět, jo, ale kámo, mám loď, yes, no, super, můžu zahodit, jdeme hrát. Vítejte, lidi, u dalšího pokračování z mapy Seaside Story. Dneska, jak jsme teda minule říkali, bychom teda měli konečně prohlídnout tady ten ostrov nějak trošičku víc, protože nevím, jestli tady byl ten, nevím, co to je, nějaký prostě v úzovkách ředitel nebo prostě nějaký starosta tohohle ostrova, ale vlastně... Kámo, prostě jak zmizel najednou, co to sakra bylo? Mně přijde, jak kdybych ho vystrašil nebo něco takového. Já reálně nechápu, kam jako zmizel. No nicméně, já doufám, že dneska získám teda nějaký upgradey, aby jsme mohli zase lépe chytat nějaký ryby. A samozřejmě mi to tady trošičku víc prošustrujem, protože mě celkem zajímá, jak to tady vypadá nějak trošičku víc jako kolem dokola, jo, přece jenom. Koho by to nezajímalo, jestli tady třeba je nějak jako ještě víc nějakých ostrovů. Já bych za to byl strašně moc rád, kdyby jsme tady třeba ještě nějaký ostrovy našli, ale těžko říct, nemůžu na to spoléhat, jo. Samozřejmě, pokud budu mít i dostatek peněz, tak bych si samozřejmě chtěl i vylepšit moje krásné věci, pomocí kterých vlastně můžeme nějak tady jako sbírat právě ty ryby a takhle. Takže na to jsem fakt jako reálně zvědavý. Proč nemůžu sebrat teď toho kraba podělanýho? Takže uvidíme, jak se nám to dneska podaří. Lidi, samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte určitě like. Bylo vidět, že prostě tenhle tam fuzovkách miniserie by se vám celkem docela dost líbila, takže jsem za to strašně moc rád. No a prostě doufejme, že dneska se dostaneme někam, že bychom dokonce třeba mohli chytit i žraloka. To by bylo velmi dobré. Nicméně, stále jsem nenašel tu koralínu, nevím, kde má ta koralína se fakt jako nachází. Já doufám, že ji třeba nějak jako najdem, protože mě to docela štve, kde ta koralína jako vlastně se nachází. Přece jenom ona by měla být samozřejmě nějaký lokaci, kde teda jako třeba se nachází nějaký to haraburdí nebo něco takového, protože jako kde jinde, že jo, by se to mělo nacházet, že jo. Jinak by the way, co je sakra tady ta věž? Vidíte to? Co to třeba jako je? Vidíte to? Rifted Reef. Vypadá jak nějaká lokace, ve které. Počkej, co to na tom je nějaký ten totem? To vypadá jakože WTF? Hej, prostě vůbec třeba nevím, co tohoto sakra za lokace je. Já třeba nemůžu ani z tohoto vůbec jako vylézt teďko, takže to jsem fakt jako skvělý. Kámo, já tady chcípnu. Dobrý, já bych si už se venku. Díky bohu za to. No dobrý. Hele, fakt jako třeba nevím, co tohoto vůbec za lokaci, ale třeba někdy v budoucnu to zjistíme. Třeba jestli to není nějaká, já nevím, loď nebo loď ne, nějaký prostě nějaká lokace, ve které se něco ještě bude spavnout. Těžko říct. Kámo, kdyby to byl prostě spavn nebo nějaký talisman, nebo nějaký prostě něco, kdyby to bylo prostě, že se tam bude spawnat nějaký boss, hej, to by bylo úplně
úplně luxusní. A hlavně všimněte si, že vlastně tady máme další lokaci, kdy máme takovýhle ten totem. Takže to vypadá jako kdyby to bylo prostě. Nebo není to konec? Oh, počkej! Krystal Melody, kam já sem třeba nemůžu. Já tady nevidím. Je možné, že si to tady ještě budeme muset odemknout, protože momentálně to tak jakože vypadá, že si to teda budu. Tam vypadá, že tam nějaká lokace ještě je. Hele. Tak to vypadá docela zajímavé. Tak toto vypadá, že se asi jako ještě bude muset jako nějak jako někdy odemknout. To se mi celkem líbí. Jo, hele, without an upgrade to clear the way. Já fakt potřebuji upgrade, abych si to tady vyčistil a potom můžu jít taky dál. Hej, tak to se mi tak strašně líbí, že fakt potřebujete ty upgrade, abyste se mohli dostávat dál. To je tak super. No nicméně, nebudem to lidi zdržovat. Já teda bych šel momentálně asi sem. Mrknu se, jestli tady teda nedajdu někde tu koralínu, protože mi to fakt jako reálně jako štve, že tady tu koralínu nemůžu někde prostě najít. A jinak koukám, že tady dokonce můžu si potom dát nějaký upgrade na loď za $24, jo. Což bych možná mohl využít, ale ještě uvidíme. Nějak jsem teďko tady samozřejmě pobral ještě nějaký červíky, aby jsme když tak mohli potom využít na to právě. A co máme vůbec tady tohoto? This is your new home. Počkej, to je můj nový barák. Na to jsem úplně totálně zapomněl, že vlastně toto je můj barák, a který já si vlastně můžu i upgradeovat. Ty kráso, hej, tak to vypadá dobře, to bych si když tak potom do budoucna mohl taky nějak upgradeovat, no uvidíme. Jinak, co se mi odemklo tady? Hele, nějaký nový ty, jakoby věci, za který můžeme tady potom jako nějak jako utrácet peníze. House upgrade, boathouse upgrade, gazebo upgrade a cave upgrade. To tady ještě bude dost lokací, kámo, to ještě vypadá hodně luxusně. Tak či tak, ale já to vidím spíš na to, že momentální chvíli budu muset vlastně nazbírat hromadu peněz, protože třeba ten jeden upgrade, ten stál ty kráso nějakých mastak prostě těch coinů, fakt jako docela dost to teďko teda stojí. Takže bych to možná viděl na to, že bychom si možná dneska mohli upgradeovat právě ten prut, přece jenom bylo by to asi lepší, jako tady máme olívy, jasně, to jsme předtím udělali taky ty questy. Takže já zajdu asi za těma upgradeama, tady to vlastně byl ten upgrade na tu loď za 24 a schválně se rovnou mrkneme, kolik by teda stal upgrade právě na ten prut. Já už si to totiž vůbec jako nepamatuju právě z minula, vím, že možná vy a sice ano, protože my jsme to minule zkoukávali, ale já to fakt jako reálně nevím. A hlavně by bylo super, kdybych i našel právě upgrade, nebo upgrade právě toho, kde můžu dát tady tyhle ty odpadky, no. Kde je sakra podělaná koralína, boha, když ji potřebuješ? Já to schválně proskočit tady nějak. Hele, koralína najednou, ty krásová, já jsem ji tady neviděl, no tak to je divný. A je možné, že se fakt objevuje jenom některý určitý čas, no tak je zajímavý. You can break sea junk by either ramming if you... jasně, to znám. Počkej, tak ten sea... Počkej, hele, za 13 statue coral upgrade. Počkej, takže já vlastně za ten junk, tady za tyhle tu věc, za tyhle ty odpadky, já můžu tady stavět nějakou věž, nebo věž, nějakou sochu. Se si nemohl vzpomenout, boha, úplně půl hodiny mi to trvalo, boha. No, takže já tady teda jdu nahrabat teda nějaký odpad, aby jsme teda když tak tu sochu mohli pomalu, ale jistě teda stavět. Tohle to vypadá velmi dobře, to se mi fakt líbí, že můžu takhle tady jako stavět i z odpadků vlastně, když to tak vezmu. Takže to je cool. Je mi škoda, že za to třeba nedostanu nějaký prachy. Přece jenom by to možná byla daleko větší sranda, jo. Takže hele, upgrade, super. Hele, korálová věžička nebo nějaká ta socha. Vypadá to dobře, musím říct, vypadá to velmi dobře. Tak či tak, já to vidím na to, že teď bychom teda šli trošičku chytit teda ryby, protože přece jenom potřebujeme ty prachy. Tak mi lidi držte palce, jestli tady třeba chytím nějaký nový rybičky, nebo těžko říct. Spíš bych očekával, že asi nový rybičky jako nechytím, no, protože přece jenom. Počkej, pojď rybo, dělej, honem. Šup, když už budeš spát. Budeš to spinkat, dělej, tak, už spinka. Skvělý. Podfish, OK. Skvělý. Já to vidím možná na to, že možná ještě půjdu do nějaký jiný lokace, anebo se ještě kouknu, kolik teda stojí ten upgrade na ten prut. Ježíš, má teďko tady mluvím tady s tou verlibou, nějakým mobim, a vlastně on mi řekl, že prej v těch tajemných vodách tady prej je nějaká obří, ale opravdu obří příšera, která tady prostě číhá. O, den třetí, včera jsem chytil jednu rybu, dobře. A vlastně my ji potom můžeme asi nejspíš prostě získat, jak to říct, můžeme ji možná jakoby chytit tu obří rybu, jenom ale. Ale to bude trvat celkem dlouho. Nicméně tady máme koralínu. Jasně, že ta koralína se teda spavnuje v některých určitých jiných lokacích vždycky, takže jo, musíme prostě ji někde vždycky najít po tom ostrově. Zajímavý. Takže jako teda bych se přiznal, jestli tady teda někde v budoucnu najdeme teda v nějakém tom kelp forestu, prej tady někde, tady se to nachází. Takže jestli tady teda najdeme nějakou obří rybu, no tak to bude hodně hustý. No to se těším. Jinak můžu Erikus už si otevřel tady obchod, takže pojďme si koupit nějaký nový věci. Možná bych to viděl asi na to, že se koukneme, kolik stojí teda nějaká ta návna.
náhrada. Jasně, za 8 těch coinů, těch dolarů, si můžeme koupit teda nějakou tu návnadu. Takže já bych to viděl, že bychom si na tu návnadu teda nějak jakoby našetřili. A budu doufat v to, že vlastně tu návnadu nebudu muset neustále kupovat nebo dokupovat přece jenom. Protože to by bylo celkem otravný, co si budem. Protože kdybyste to museli furt neustále dokupovat, kdo by to sakra chtěl, že jo? Prostě neustále utrácet prachy za nějakou návnadu podělanou. Nejlepší by bylo, kdybyste vlastně tu návnadu si mohli koupit jenom jednou a potom byste vlastně už ji mohli mít neustále do budoucna na pořád, když to takhle vezmu blbě. A mohli byste fakt jenom prostě jenom už vydělávat. Takže doufám, že to takhle dopadne. Jestli ne, tak to bude vajzlu. No nic, já to vidím teda na to, že já teďku tady teda bohužel teda budu muset takhle jako nějak jako vydělávat na těch rybách. Takže mi dejte lidi asi chvilku, já prostě dovydělám nějaký prostě peníze, abychom si teda ještě tak mohli koupit nějakou tu návnadu a třeba budeme získávat už konečně jako nějaký jako větší rybičky. Já v to jako fakt reálně doufám, protože jestli ne, tak jsme opět totálně vřetí a budu tady muset dělat jakou dobu, no. Uvidíme ještě. Lidi, mám nějakou novou rybu, paddle tail. Oh, má velmi dobře, no, $2 teda za ní dostanu, což je docela na prd, ale tak jako mám aspoň novou rybu, díky. Ty krásu lidi, oh, co jsem to našel? Pufferfishku? Puffed fish? Nevím, co to je, kámo. Oh, $8, ty krásu, a to je rare. Teď, lidi, asi jsem se naučil lépe chytat teďko v tuhle tu chvíli ryby, protože čuč na to. Vám stačí, když chytíte nějakou menší rybku, jo? Chytíte nějakou menší rybku, počkáte, jo, už se zase chytila. Oh, nice, a počkejte, jaká opět ta jiná, to je úplně jiná. Hele, hele, onem, mimi. Parrotfishka, to vypadá velmi dobře. Vám stačí, když chytíte nějakou menší rybu, tu rybu tam necháte v té vodě stále bejt a necháte vlastně na tu rybu chytit nějakou jinou rybu, no jednoduše, což já to, mám zase další. Oh nice, tak to je very cool, prostě, ještě mám jinou, kámo, ještě větší. Oh, prostě vždycky se snažíte chytnout ještě větší rybu, jenom pomocí toho, že tam máte prostě na tom chycenou nějakou rybu, která je unavená, takže ona se do ní zakousne, ale vlastně se chytí jako by to té vaší pasti. To je mega cool, kámo, naučil jsem se novou techniku chytání ryb, tyjo, to je mega dobré, to se mi fakt líbí, takže takhle to asi reálně budu teďkom dání chvíli teda dělat, jo, takže hele, chytím, dobrý, a počkám si, ano, tamhle chytí teda jiná ryba, dobře, počkej si, tu chytí zase jiná ryba, hele, čiš na to, chvilku si počkej, dobrý, tamhle by mohla se chytit třeba, anebo taky teďko tentokrát nechytím, už jde, pěkně, dobře, tak a tebe už že si asi vezmu, protože větší rybu už tady tentokrát tady jako nenajdu, takže pojď prosím tě. No, nádhera, puffed fishka. Díky. Takže já to vidím asi na to, že teda se vrátíme, že bych teda tyhle ty věci teda asi nejspíš prodal a jsem osobně zvědavej, kolik teda z tohohle já dokážu jako vysvojit peněz, protože že bych si fakt koupil nějaký vylepšený, nějaký upgrade, ty kráso. Jako doufám v to, že si prostě ty upgrade teďko jako budu moc jako tady nějak sebrat. Uvidíme, hele, kámo, to si až legraci, za puffed fishku mi nabízí 12, tady je napsáno, že 8, tak to je mega cool. Ono je taky možný, že vždycky mi nabídne nějaký jiný peníze, nějaký určitý den, ty kráso. No tak to je hustý, hele. OK, beru $12, dalších 12, dalších. Kámo, tady za to můžu, jo, jasně, to je to prostě jen po jednom, že jo, klasika. Bohužel je škoda, že to nejde udělat jako se všema najednou, protože kdyby to tak šlo, tak by to bylo cool, no a bohužel nejde, no. Nevadí, tak či tak, jako já si tyhle ty peníze samozřejmě jako nahrabu. Tím pádem bychom možná mohli dát i upgrade nějakého toho našeho baráku, protože já mám jako peníze teďko habaděj, jako nevím, jak to mám jako vysvětlit, to je fakt mega hustý, čuž jde na to, wow, já mám přijel ten stack, který potřebuji na ten barák, ale spíš to vidím, že na ten barák to asi teďko dneska nedám, protože vidím to spíš na to, že si upgradeneme ten náš prut a zároveň bych si možná upgradenul tu moji loď, aby jsme dostali teda ten první upgrade, aby jsme viděli třeba, jak ta loď potom jako dál bude vypadat, no prostě jsem na to fakt zvědavej, schválně, co tady si teda můžu koupit u tohohle týpka, kapitána, press equip bobber to and cast to use. No ale uvidíme, jo. Já si zatím koupím teda jenom jednu, tu zelenou. Necháme to. Vypadá to, že neustále si to můžu kupovat, takže fakt to asi bude stát jako na jenom jednu rybu, jo. Takže to je celkem škoda. Nicméně, tady mám potom ještě trapku na kraby, kde já můžu teda chytat ještě i kraby, což osobně teda nevím, jako kolik oni mi vynesou, protože tady to je. Jakýž počkej. Ono je možné, že těch krabů do toho můžu dát víc. Ale to nevím. To je fakt těžko říct. No, nicméně, já tady ještě mám dokonce i fishing net. Catch crabs and clean sea junk.
What the fuck? Tak tohle to třeba jako reálně teďko nechápu, nicméně můžu si koupit i lepší fishing rod, spíš asi ne, co? To je celkem škoda, nicméně teda ten fishing net já ho asi koupím, to je přece jenom za 12, takže to mi nedělá žádný problém, nevím teda, jak to teda jako reálně funguje. Zkusím to, když tak na koho? Na nějaký ty catch crabs and clean sea junk. Jasně, takže tímhle tím můžu sbírat ten sea junk, anebo můžu sbírat i kraby. Tak počkej, kraba jsem myslím, že viděl někde tady za rohem, teda pokud si to pamatuju dobře. Jestli tady třeba se ještě neustále tady jako spavnujou, protože jestli tady se budou spavnovat, ne, spíš to možná bude asi u toho ostrova druhýho, no, těžko říct tomu tomu. Kámo, tak to je velká, obří ryba, kámo. Hej, počkej, tak to bych ještě možná mohl zkusit, chytat ryby odsud, abych si když tak chytl tady tu velkou rybu, to by mohlo celkem vyjít, počkej, o, chytí se, nechytí se, počkej, tak jinak, vidím to jinak, já tady schválně si dám teda tu věc, ten small bobber, aha, jasně, je to equipnutý. A zkusíme chytit nějakou teda větší rybu, jo, pokud se mi to teda podaří. Schválně, hele, mě už tam nějaký ryby k tomu jdou, aha, chytí se na to nějaká další větší ryba, vypadá to, že tam nějaká větší rybka jde, dobře, chytí se na tohoto ještě nějaká větší ryba, prosím, tamhle vzadu je ta velká, tak ta by mohla, ne, šup, prosím, chyt se na to nějaká větší rybo, prosím, ty dělej, chyt se. To by bylo super, jak svině. Já teď konce mám i delfína, který ho potom možná můžu ve finále chytit, jo. Dobrý, tak ty usni. Dobrý, hele, ona neusne. Oh, kámo, chytila se, fakt, že jo? Ne, to je zlu. Takže fakt to jenom na jednu rybu. No tak to je naprd tohleto. No tak to mě štve, no. To mě fakt štve, že to je fakt jenom na jednu rybu. Do hajzlu. Nicméně já si jdu teďko teda chytit toho kraba, takže krabíku. Máme teda krabíka, jasně. Tady můžu chytit teda dalšího kraba, takže pojď hezky tady dolů. Hele, počkej, dokonce delfín mi šel pomoct, takže super, jakože kolem mě začal plout a podobně. Tady můžu zjít i ten bordel, ten se mi taky celkem potom bude hodit, když tak potom, když budeme chtít nějaký věci udělat, že jo. Ale počkej, tady ta ryba je nějak jako afektovaná v tom, jakože, jak to říct, že vidíte ty partikly kolem mě, to je celý divný, ne? Ale řešit to asi nějak teďko nebudu, zkusím teda prodat ty kraby, mě zajímalo, kolik ten krab mi vydělá jeden. A zároveň bych mohl zkusit i teda ten upgrade té lodi, aby jsme teda mohli, já nevím, jak to říct, prostě, aby jsme měli prostě vylepšenou loď, jo. Takže počkej, vlez nahoru, díky. Tak a jdem teda zajet teda vedle a zkusíme ten upgrade. Takže kolik mi dáš za kraba, schválně? No hele, za kraba teda dostaneme 6 těch cent dolarů, jo. A tak to se celkem i tak hodí, máme teda teďko 56, to je celkem dost. Takže pojďme teda koupit ten upgrade, jo. Tady teda koupím první upgrade za 24. Počkej, to jsem koupil rovnou nějaký dva, ne? VTF, počkej, já jsem dement, koupil dvakrát jeden ten samý upgrade. Chceš mi to tak... Ne, počkej. Ne, já jsem dement, já jsem si koupil dvakrát jednu a tu samou loď, kterou už mám. To si děláš srandu, utratil jsem zbytečně prachy. A kdo to měl sakra vědět, že to je prostě, že si koupíš... Já jsem myslel, že to je boat upgrade, jo? Já jsem myslel, že to je boat upgrade, boha. To si děláš ze mě legraci a já že si říkám, proč to sakra mizí, jen tak z něčeho nic. No to je fakt úžasný, jo. V tom případě mi nezbývá nic jiného, než momentální chvíli teda vydělávat zase další prachy, protože momentálně teda nemůžu si dát žádný upgrade na tom baráku. Já jsem chtěl dát ještě upgrade na baráku, protože jsem si myslel, že budu mít ještě dostatek prachů na to, abych třeba to ještě dneska stihnul. Bohužel nemám jako prachy teďko žádný. Mám 8 nějakých dolarů podělaných, no. Skvělý, úžasný. Kámo, teď mám úplně tu teda nějakou zbrusurovou rybu, kámo. To vypadá velmi dobře, to vypadá velmi dobře, že bude hodně bohatá, nebo bohatá, z ní budu hodně bohatý. Počkej, a ona se hrozně to máchá, já musím to stíhat daleko rychleji, ty kráso. Pojď. O, monarch! Tak ta vypadá cool, počkej, kolik tam má peněz? 20 dolarů! No tak to bude ještě víc, protože má 4 hvězdičky, ty kráso. To jsme ještě lepší rybu, ty kráso, nenašli. To vypadá velmi, velmi dobře. Tyjo, z toho budu možná bohatý docela dost, takže uvidíme ještě, jak to dopadne. Nicméně tady mám tu rybičku, to je taková ta lítající, ne, přijde, tak má takový divný ploutve, no ne, to je pedal tail, tak to bude to levná jak svin, no, škoda. Vím, že jednoduše asi už teďko odevzdám teda ty ryby, protože si myslím, že už asi bychom mohli mít celkem dostatek peněz. Já jako v to doufám, protože jestli ne, tak jsem úplně totálně v řití a nevím, jak to teda vyřeším, ale dobře, asi budu zase muset chytat další ryby, ale to nevadí. Nicméně, zatím zase dalších 12 dolarů, dobré, tady máme teda samozřejmě za 1, ano, za 4. Pojďme dál, máme tady za 2, jasně, za 6 dolarů, klasika, ty jsou celkem docela dobrý, ano, už mám 37, by the way, když tu přidám těm 8, už máme 45 a teďko, finále, za 20 dolarů, já jsem čekal, že to bude víc, no nevadí, nicméně tak máme a můžeme si jít lidi vylepšit.
dokončit nahoře nějakou tu jednu věc, kterou jsem reálně chtěl dneska ještě udělat. Takže to se mi celkem líbí, pojďme to tady teda koupit a bude to teda Boathouse nebo gazebo? Boathouse, vidím to na Boathouse, takže pojďme to tam dole omrknout, jak to tam dole vypadá, protože to chci vidět, kam. Ukáž, ale vidíš to? Pěkně. Boathouse upgraded, dobře, you can now purchase boat upgrades from boat bench. Konečně lidi, mám tady upgradey na moji loď, teda na moje tři lodi, jo, dobře, tak to tam nikdo nevěděl. Nicméně, mám tady upgradey, takže můžeme si kupovat upgradey na loď a může ta loď vypadat úplně kompletně jinak. Já teda by the way s těma loděma teda odjedu, protože, zbytečný, celkem tady mít takhle ty lodě, no nevadí. Aspoň mám prostě víc lodí, takže, prostě jsem lovatej, nic víc k tomu jako říct asi nejde, no. Tak je dobrý, tady prostě můžu dát ještě tu druhou, takže fajn. Nevadí, tak či tak lidi, dneska to asi ukončíme. Doufám, že vám velikolí bylo, pokud dáte like, dneska jsme chytili prostě zase spoustu nových ryb. Dobře, 36 těch ryb jsem jo, minule chytil, tak to je hustý. Chytli jsme spoustu nových ryb, i dokonce tu největší, co jsme zatím teda chytli. Koukám teďko, dnešní den, jo, oni vždycky každý den máš jinou rybu, která stojí daleko víc, nebo dají ti za to víc peněz, no tak to je mega cool, kámo, tady jsou fakt žraloci pak. No tak to bude hustý. To bude, jo, hele, no máš žralok. Tak to bude cool. Takže máme se určitě na co těšit do příště lidi. Doufám, že vám velikolí líbilo, pokud dáte like, fakt jak jsem říkal. A uvidíme se příště u dalšího pokračování ze Seaside Story. Uvidíme se zatím, čus.